Hodnotím to velice pozitivně, neboť jsem byl vlastně u zrodu projektu, kdy jsme vybírali spolupracovníky, kteří budou na fakultách, a domnívám se, že ten výběr, který se stal na fakultě stavební, byl to nejlepší, co mohlo být, neboť paní kolegyně Vacenovská, vlastně, která reprezentuje UTT u nás na fakultě, je tím pravým člověkem, neboť skutečně ten podpor, ten support vlastně té transferu technologie do praxe je právě dán tím, že ona skutečně pomůže a zná obráceně ten kontakt na UTT a dokáže vlastně toto skloubit. Takže hodnotím to věci pozitivně.